Strana 61, cvičení 2, přečteme si zadání. Určete, které číslo se skrývá na číselné ose pod písmenem A. Víte, že vzdálenost mezi bodem A a pozicí čísla 28 na číselné ose je čtyřikrát delší než vzdálenost mezi pozicí čísla 3 na číselné ose a bodem A. A mě tohle zadání dosti připomíná předchozí video, takže pokud jste se na něj dívali, tak to zvládnete. Přerušte si video toto, zkuste to vyřešit, no a za chvíli se sejdeme k porovnání řešení. Máte? Bezva. Tak já si to pro jistotu přečtu ještě jednou víte, že vzdálenost mezi bodem A a pozicí čísla 28 na číselné ose, to je tady, tahle ta vzdálenost, je čtyřikrát delší než vzdálenost mezi pozicí čísla 3 na číselné ose a bodem A. Čili když tohle je čtyřikrát delší než tato, a já si to nazvu V jako vzdálenost, tak obráceně je tohle to čtyřikrát kratší. A když je to čtyřikrát kratší, tak se ta vzdálenost do tohohle čtyřikrát vejde. Jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát. Takže celá ta vzdálenost mezi trojkou a 28 je vlastně 1, 2, 3, 4, 5 vzdáleností. Takže já tuto vzdálenost od 3 do 28 rozdělím na 5 vzdáleností. Kolik to vlastně je? No, 28 minus 3 rovná se 25. Takže toto je délka 25. Tech 25 já rozdělím na 5 částí děleno 5. Rovná se. 5. Takže jedna vzdálenost tohle je 5. No a když vím, že tady od trojky do A je jedna vzdálenost, tak té trojce přidám těch 5. 3 plus 5 rovná se 8. A rovná se 8 pod písmenem A se skrývá osmička. Nebylo to nijak moc těžké, ale přijít na to, že jo? Tak se podíváme. Ano, tady je to takhle rozdělené. Zjištěno, rozděleno, vzdálenost, Ačko. Velice zajímavé cvičení. Kdo jste na to přišel, opravdu tleskám.